Jednou z nejdůležitějších aplikací v NCISu, kterou budeš využívat každý semestr, je odevzdávárna. Jejím úkolem je poskytovat prostor pro odevzdávání domácích úkolů, projektů či semestrálních prací. Pro každý úkol vytvoří vyučující právě takovou odevzdávárnu. Každá z nich obsahuje informace o předmětu, vyučujícím, který ji vytvořil, a to nejdůležitější, čas, kdy se uzavírá. Tento čas je obvykle nastaven na 23:59, takže máš na odevzdání celý den, který se odevzdávárna uzavírá. Ten čas si ale určitě zkontroluj, vyučující občas nastaví nějaký jiný. Než začneš plnit úkol, je také dobré se podívat na pokyny a podrobnosti, kde mohou být další užitečné informace k dané odevzdávání. Odevzdávání souborů ale není tak jednoduché, jak by se mohlo zdát. Najdi odevzdávárnu, do které chceš vkládat soubory. Poté klikni na Vložit soubor. Pokud chceš souborů odevzdat víc, jde to. Musíš je ale nahrávat po jednom. Ve druhém kroku klikni na Odevzdat soubory. Nakonec klikni na Potvrdit odevzdání. Ty kroky jsou tři, tak pozor, aby tvůj soubor neskončil někde na půl cesty. Jedna odevzdávárna je limitovaná na 5 MB, pokud by si potřeboval nahrát větší soubor, zkus ho zkomprimovat. Případně se musí s vyučujícím domluvit na alternativní způsobu odevzdání. Aplikace Odevzdávárna také obsahuje všechny historicky odevzdané soubory, pokud by si je někdy v budoucnu potřeboval, dají se z ní zase stáhnout. Někdy mohou vyučující chtít nahrát soubory do MS Teams, případně zaslat e-mailem. Odevzdávárna je ale nejčastěji využívaný systém odevzdávání úkolů.